Zoot minulý rok vyhlásil celosvětový časopis Inc. Magazine nejrychleji rostoucím obchodníkem v Čechách a 18. nejrychleji rostoucím obchodem v Evropě. A není to jenom kvůli tomu, že máme síť 30 výdejen ve 3 zemích nebo že nabízíme 300 značek. To by bylo hrozně jednoduchý takhle říct. A protože jednou z nejlepších českých značek se nestanete, protože máte skvělé služby a protože nabízíte jako fajn benefity. Ale stanete se tím, protože vaše služby a benefity mají duši. Protože decháte pro to, co děláte. A takový jsme. Já když jsem přišla do Zootu, když jsem dělala pohovor, tak jsem současně dělala pohovor do Google. A když děláte pohovor do Google, tak to znamená, že se vás ptají na velikost mobilního trhu v Čechách, na vaše silné a slabé stránky a na to, jak byste vyskočili z mixéru. A pak jsem přišla do Zootu a tam proti mě stál kluk, který měl na sobě tričko s jednorožcem a říká, hele, ty máš prej psa? A říkám, no, mám. A hodinu se mnou bavil o tom psovi a pak za hodinu říká, tak děkujeme, my se vám ozveme. A já, ty slabý hodnoty, jakoby já bych hrozně ráda tady to CVčko nechala a všechno. A on, ne, mě to vůbec nezajímá. A bylo to kvůli tomu, že sledovali, jestli mám ty správné hodnoty, protože když rosteme o 150% ročně, tak nenabíráte lidi podle toho, co mají zrovna ten den na CVčku, ale nabíráte je podle toho, jestli jsou s váma schopní být na cestě. Jestli inovace a kreativita je to, čím žijou každý den a jestli ta týmová práce je něco, co si napsali do CVčka, anebo jestli je to něco, čím doopravdy žijou. Já když jsem první den nastoupila do Zootu, a ještě možná jinak trošičku, já vám řeknu takový tajemství, jo, pak jakoby než si to dáte na Twitter. Zoot znamená v angličtině hůlení. A já když jsem nastoupila poprvé do Zootu, tak jsem si myslela, že všichni jsou zhulený. Jakoby úplně hrozně. Protože všichni jenom chodili po té firmě a hrozně šťastně se usmívali a měli takový jakoby zvláštní výraz. A já jsem jako přišla z korporátu a pořád jsem jako čekala, kdy bude nějaký průser. A ono to nepřicházelo. A je to kvůli tomu, že se všichni dokázali sundat masky. Tohle je můj šéf a zakladatel Zootu Láďa Trpák. A když se spolu sejdeme, tak se bavíme ne o těch budgetech a revenue, to je jasný, že o tomhle se bavíme, ale bavíme se o tom, z čeho mám strach. A bavíme se o tom, že jsem se včera rozešla s klukem a bavíme se o tom, jak vnímám vůbec jako hodnoty a jak se ten Zoot posouvá. A to myslím, že je hrozně důležitý. Každý týden chodím na terapii a každý 14 dní chodí můj tým na terapii. To znamená, že si sedneme do kolečka a povídáme si o tom, jak třeba se rozcházíme všichni s klukama, protože jsme moc velký workoholici. A nebo prostě, co se jako zrovna děje ve firmě. A díky tomu nevzniká kuchyňková politika, nemusíme si spolu jako řešit věci někde tajně. Jedna z pro mě nejvíc fascinujících věcí, když jsem tam byla první týden, tak jsem seděla na meetingu a byl taky ten meeting, který nemá úplně šťastný vibrace. Prostě jako necítíte se tam úplně dobře v té místnosti. Znáte to. A najednou se jako tam někdo sebral a odešel. A já jsem jako šeptala vedle a říkám, co se děje. A on říká, no prostě jakoby, když nějaký meeting přijde, jakoby, že není dobrý, že jakoby to necítíš, tak se prostě sebereš a odejdeš. A podle mě zpětná vazba není něco, co děláte jednou za 3 měsíce. Je to něco, co děláte hnedka. Protože jedině tak si to pamatujete a jedině tak se můžete posouvat co dál dopředu. Každý 2 měsíce děláme něco, čemu se říká Zoot Talk. Zoot Talk je akce, před kterou cirka týden pošleme e-mail a dáme možnost, otevřeme takový Google dokument a dáme možnost komukoliv z firmy se zeptat na jakoukoliv otázku. Hele, jak je to s tou investicí? Hele, minulý týden si řekl něco. Hele, máš teďka holku? A na tohle se zeptáme našich 3 nejvyšších bossů. A oni potom se sejdeme všichni třeba v hubu, na nějakém neutrálním místě a oni nám odpovídají na každou otázku, co byla v tom Google dokumentu. A vy najednou máte před sebou Oldu Bayera, našeho prvního investora a CEO, který říkají, no hele, jakoby je to v pohodě, není to v pohodě a úplně kompletně otvírají karty. Každému skladníkovi, každý výdejnici, kterou to máme. A potom si jeden z týmů vždycky připraví večírek a my se oblečeme do kostýmu a hrozně se opijeme, což je docela dobrý.
každý týden spolu snídáme. Tohle je můj tým, který připravil snídani. A hrozně moc slavíme, to znamená, že kdokoliv má narozeniny, tak za ním všichni jdeme a zpíváme písničku nebo něco takovýhodle. Současně máme něco, čemu říkáme McDonaldovský kolečko. To znamená, že když úplně nově nastoupíte do firmy, tak si jdete vyzkoušet každou pozici, kterou v Zootu máme. To znamená, že jdete do skladu expedovat balíčky a to znamená, že si jdete stoupnout na výdejnu a fakt tam jakoby mluvíte s těma zákazníkama. A je hrozně těžký potom říct, že ty skladníci jsou fakt kreténi, protože si uvědomíte, že jakoby v životě byste nezvládli tu práci dělat ani hodinu. A díky tomu najednou získáváte jako respekt vůči tomu, co dělají ostatní. A současně si uvědomujete, jak ta celá firma funguje, jak je propojená. A tohle celé se děje i během roku. Tahle fotka je z Rock for People a ten pán v té prasečí helmě, tak to je náš PHP programátor, který nám pomáhal s tím, aby jsme tam udělali nejvíc cute módní přehlídku, jakou jste viděli. Když mluvím o bezpečném prostředí a o nějakém jako duze a jednorožcích, tak to není jenom o tom, že mluvím o mindsetu, ale mluvím i o reálných kancelářích. My jsme se s marketingem jednou takhle opili, koupili jsme si barvy a vymalovali jsme si kancelář. A tohle to je na vchodu. Jakoby nemusím říkat, že naši investoři tenhle nápis milují úplně ze všeho nejvíc. Současně si tam všichni taháme psy a někdo si tam tahá kočky. Ale jedna z mých nejoblíbenějších věcí, kterou jsem tu objevila, jsou home office. Home office v reálné firmě znamená, že jste doma a každých 10 minut vám váš šéf napíše e-mail, aby zkontrolovali, jestli opravdu jste produktivní. A vy jakoby musíte hnedka odpovídat, že jo? Naše home office fungují úplně jinak. Jsou to home office, kde vlastně nemusíte vůbec na e-maily odpovídat. Můžete ten den jít do galerie a můžete si číst knížku, anebo můžete pracovat na tom, že odboucháte ten inbox, který vám tam celou dobu visel. A nemusíte ten den jít do práce a vlastně jako si dělejte, co chcete. A díky tomu ve čtvrtek přijdete do práce a cítíte se jako znovu zrozený. A není to o tom, že čekáte, až konečně bude pátek a vy budete moci jít domů. A pro mě je to jako jedna třeba z nejlepších věcí, co Zoot nabízí. Já věřím jednorožce, tohle je o mě známý dost a je to kvůli tomu, že jednorožci jsou něco, co reprezentuje to nejlepší v nás. A pro mě bylo skvělé přijít do Zootu a zjistit, že je to součástí oficiálního manifesta, že musíte věřit v jednorožce a mořský pany, abyste u nás mohli pracovat. A tohleto je fotka z oficiální prezentace marketingové strategie pro rok 2016. Tak jenom, abyste viděli, jakým způsobem třeba pracujeme. A jak poznáte, že tohle všechno děláte dobře? Že vaši vlastní lidi o tom vyprávějí kamarádům. Že napíšou na svý vlastní sociální sítě, že je to fakt cool u nás pracovat. Říká se, že spokojení lidi mají spokojený vztahy. A jenže je těžký, jakoby dneska, to rozhodně není industry standard být spokojený. A když nejste spokojený, tak nemůžete mít spokojený vztahy. A když nemáte spokojený vztahy, tak nemůžete ani vyzařovat jakoukoliv spokojenost vůči vašemu zákazníkovi. A když nevyzařujete tuhletu spokojenost, tak tam nemůžou plynout peníze. A proto my se staráme o ty naše lidi, aby byli spokojení, aby mohli plynout peníze a my jsme mohli růst o 150% ročně. A já jsem přemýšlela, jak vám dneska udělám radost, když jsem nemohla s sebou přinést našeho jednorožce. A vymyslela jsem, že je jedna věc na světě, která je skoro stejně dobrá jako jednorožec, a to jsou boty. Takže si udělejte radost a kupte si boty a rozhodně mi napište, protože tohle jsou naše sociální sítě. Děkuju.